Přeji vám také hezké odpoledne. Máme si spolu povídat něco o vztahu mezi naším myšlením a zdravím. Je to, jak uvažujeme, jak se to podepisuje na našem zdraví nebo na našich nemocích. Tady jsme v modlitevně a tady zpravidla vždycky začínáme od Adama. A pro dnešek náš Adam bude tento člověk. Je to profesor doktor Jaro Křivohlavý, kandidát věd, nositel všech možných akademických titulů, zemřel ale už před 10 lety a ve své době byl to snad největší odborník u nás na sociální psychologii, na mezilidské vztahy, na komunikaci, ale já ho tady nazývám Adamem, protože on byl průkopníkem určitého nového odvětví v psychologii, který začal prosazovat na přelomu 20. a 21. století. A to byla, nebo to se jmenuje, nebo říká se to, pozitivní psychologie. Jaro Křivohlavý o tom napsal několik knih. Stěžejní dílo pozitivní psychologie, psychologie pocitu štěstí, stárnutí z pohledu pozitivní psychologie, ale další. Pozitivní psychologie, protože dneska to moje povídání bude z toho ránku, z toho odvětví, z toho světa pozitivní psychologie. Termín pozitivní naznačuje, že existuje i něco jako negativní psychologie, ale ona se tak nejmenuje žádná. Ale jde o to, že psychologové někteří na přelomu 19. a 20. století, na přelomu 20. a 21. století, špatně to říkám kolem roku 2000, si uvědomili, že psychologie jako chlouba vědy, a psychologové se považují za šlechtice vědy, že se víc zabývá těmi negativními projevy lidské osobnosti, než těmi pozitivními. Že když si otevřete nějakou knihu o psychologii, nějakou učebnici, tak tam hlavně čtete o strachu, o fobiích, o všelijakých obsesích, o všelijakých poruchách. A ti, kteří začali propagovat tu pozitivní psychologii, si řekli, no ale člověk, to není jenom ta snůška těch negativních projevů a vlastností a pocitů a emocí. Člověk, to je něco kladného. A tak vlastně se ta psychologie tak trochu nachytala na hruškách. A řekli si někteří, to musíme změnit. Takže ta pozitivní psychologie se soustředuje na kladné jevy v naší psychice, jako je duševní zdraví, radost, vděčnost, duševní svěžest, duševní síla a mnoho dalších. Já pak ty klíčové budu samozřejmě jmenovat a popisovat. Čili ta pozitivní psychologie chce tak nějak zdůraznit, že ty negativní psychologické jevy nejsou ty jediné, ale že vedle nich existují i takové ty pěkné, kladné a oni tomu říkají salutogenetické, to znamená zdraví udržující a posilující a zdraví podporující provítání. Ta pozitivní psychologie nechce natírat nic na růžovo ve smyslu, že vám klepou na rameno a říkají, to bude dobrý, když všichni vědí, že to dobrý třeba nebude. Netváří se jako, že ona vyřeší všechny problémy, ale sama vysvětluje nebo má takové ambice, že ona doplňuje ten celkový obraz lidské psychiky, lidského myšlení, lidských emocí a že doposud byla věnovaná větší pozornost těm negativním projevům a ona se chce věnovat, objevovat i ty pozitivní a že chce ukázat na možnosti člověka ve všelijakých životních situacích, do kterých se dostáváme. Čili se zaměřuje na doplnění celkového obrazu psychiky a popisuje doposud zanedbávaná kladná témata. Není to žádné čarodějnictví, žádná magie, není to věštění z dlaně nebo z křišťálové koule, ale je to seriózní věda, akorát si všímá to, co bylo doposud na člověku tak nějak pomíjené z hlediska psychiky.
základní témata pozitivní psychologie, to je obsah té první písničky, kterou jsme zpívali. Štěstí, láska, radost. A já o nich nebudu mluvit, já budu jmenovat spoustu dalších, ale o těch ne, protože oni sami o sobě jsou tak velké, že by to zasluhovalo na každý ten pojem by zasluhoval samostatnou přednášku, samostatné zamyšlení, ale právě tyto faktory mají rozhodující vliv a oni vytváří to, čemu říkáme kvalita života. Kvalitní život je tam, kde člověk spokojený, šťastný, kde prožívá lásku a kde má důvody k radosti. Tak to byl trochu takový úvod k tomu, a teď už pojďme k tomu, co se jmenuje tedy myšlení a zdraví. Začnu výrokem filozofa René Descartesa. To byl filozof, který nastolil určitý způsob myšlení, nebo dal podnět určitému způsobu myšlení, kterému se dneska říká racionalismus. A jeho nejznámější výrok, nejznámější věta latinsky cogito ergo sum, po našemu myslím, tedy jsem. On to řekl v určité době, v určitých souvislostech, protože žil v době, která byla velice pohnutá. Když se podíváte jenom na datum jeho úmrtí, 1650, tak to vlastně končila, vrcholila 30letá válka. Čili předtím 30 let bylo neuvěřitelného zmatku, válek, bojů v Evropě, neklidu, kdy všechno bylo nejisté a ten starý svět, na který byli lidé zvyklí, opravdu končil, ukázalo se, že je nefunkční. Zejména tedy to byla dominace církve, která určovala, jak lidé mají žít, jak mají myslet, jak mají uvažovat. A on do toho vnesl, a někteří říkají, že tím výrokem skončil středověk a začal novověk. No, že to je ohromně přelomový výrok. On řekl, to, co je nejdůležitější, to je to, že já myslím jako člověk, jsem schopný myslet. Že? A to je to, co mu umožňovalo, jak on sám tvrdil, povznést se na všechny ten neklid a tu nejistotu té doby, ve které žil. A ještě tomu můžeme rozumět, já myslím a já jsem. To znamená, že za mě nemusí myslet nikdo jiný, nebo nebude myslet nikdo jiný, že? Protože byla doba, kdy za lidí myslela vrchnost, nebo duchovenstvo, nebo církev, že? Hodnostáři, kněží, duchovní a... No, to je určitá anomálie, jo? O těch dneska nebudeme pojednat. Ale teď já myslím, že? To znamená, že já tedy jsem. Tu myšlenku ještě další francouzský vědec, fyzik, přírodovědec, matematik Blaise Pascal řekl velice vtipně, my lidé jsme jenom vstíha. Ale vstína myslící. To znamená, že myšlení je to, co mě dělá člověk. Že já jsem člověkem díky tomu, že jsem schopen myslet. A co to tedy to myšlení je? Myšlení je velice komplexní a takový složitý proces. Je to proces, že? A je tam do něho zapojeno myšlení, naše představy, naše paměť, naše schopnost se vyjádřovat, protože nakonec tu myšlenku nějak komunikujeme, vyjádříme ji. A je to ve skutečnosti poznávací proces, protože já říkám, nebo říkáme, já jsem to objevil, já jsem na to přišel, já jsem to vymyslel, jo? Čili já jsem něco objevil. Je to vždycky takový objevitelský poznávací proces. Čili zase z jiného hlediska je to souhrn všech vědomých, mentálních, psychických činností a tím se myslí právě to moje vnímání, moje představy, moje paměť, moje schopnost kombinatoriky, moje svědomí také, že? A výsledkem toho je pak to, že já myslím, že mi to v hlavě šrotuje. A umožňuje mi nacházet vzájemné vztahy a řešit problémy.
a pomáhá mi prakticky i teoreticky zvládat svět, ve kterém žijí, ve kterém se nacházím. Myšlení mi umožňuje nacházet vzájemné vztahy, to znamená, že se podívám z okna a z toho, co vidím, mě napadne, že si vezmu deštník. Nebo se podívám na teploměr a obleču si tričko s krátkým rukávem, že ta logika, to přemýšlení mě vede k tomu, že je teplo, že teda asi si nebudu brát kožich. Kdybych vás poprosil, abyste na chvilku nemysleli na nic. Cože? Nejde to, že? Přinejmenším budete myslet na to, že nemáte myslet. Existuje takový hloupoučky, naivňoučky příběh, jak misionář se dostal na ostrov Lidojedů a nějak se jim znelíbil, tak oni ho tedy svázali a že ho snědí. Že připraví o život. Misionář velice z něho myšlení, tak začal přemýšlet a říká jim, jestli mě necháte naživu, já vám prozradím, jak si z těch kamenů, kterých tady máte všude plno, uděláte zlato. A to se samozřejmě domorodcům velice líbilo. A tak misionář tam přitáhl bednu od někud, dřevěnou, zvíkem. Říká, tady do té bedny nanosíte ty kameny, zavřete ten dekl, to víko, a když ho otevřete, tak tam místo kamení bude zlato. Akorát nesmíte myslet na tu červenou opici, co je v pralese. Misionář se zachránil a divoši dodnes zavírají a otvírají víko bedny a pořád tam nacházejí kameny. Proč? Protože vždycky si vzpomenul na tu červenou opici. Takže skutečnost je taková, že nejde nemyslet, myšlení je stále nepřetržitá činnost. A naše myšlenky jsou ty, které utvářejí náš život. O tom teď to budeme dál trošku rozvádět. Má to vztah ke zdraví v tom, že ta míra duševní pohody a tím pádem také následného zdraví má základ v našich myšlenkách, které se nám denně honí hlavou, kolik tak za den asi proběhne myšlenek člověku. Uvádí se ve statistikách, že 60 tisíc asi, jo, 60 tisíc různých, ale má to jedno velké ale, že 95% z nich jsou stereotypy. Že myslíme pořád na stejné věci. To, co včera, to, co předevčírem, to, co před rokem, a pokud máme dobrou paměť, to, co před 30 lety. Jo. Že pořád žijeme v určitých myšlenkových stereotypech, že asi jenom 5% z nich je myšlenek nových, objevitelských, tvůrčích nápadů, vizí. Že my přemýšlíme v určitých schématech, jo, v určitých stereotypech, jak jsem řekl. A teď samozřejmě to také vnímáme celým naším organismem, že my myšlenky nemyslíme, my myšlenky prožíváme, jo, protože oni se mění, jak budeme za chvilku mluvit, v emoce. Myšlenky vyvolávají v našem mozku emoce, pocity, a to vnímáme tedy emoce a pocit, to je jedno a to tež téměř. A samozřejmě, když se mi vybaví něco, nebo pomyslím na budoucnost, že napadne mi něco, jak to asi bude, tak to je, může být spojeno s obavami, že jak to asi bude, jak to dopadne, podaří se to, nepodaří se to. Takže
Teď samozřejmě si vzpomenu na něco nepříjemného zase z minulosti, je? Taky s tím nejsem srovnaný. Prožívám to jako určitou míru stresu, zátěž, že teď mě ostatní do toho kritizují. Teď se objevují různé domněnky, pesimistické vize. Ale samozřejmě nejsou jenom negativní, že abychom neskončili v té klasické psychologii, mluvíme o té pozitivní, také si vzpomenu na nějaký úspěch, něco se mi podařilo, něco jsem prožil hezkého, nějaké hezké setkání, někdo mi něco hezkého řekl. A koupil Alence zmrzlinu, že? Takže to se pak projeví v emoci, jako je radost, spokojenost. Nebo jsou emoce neutrální také, že? A to je zvídavost, zájem. A může se změnit pozitivní, že ten zájem se promění v nějak, že se o to začnu víc zajímat, že se o to něco dovím. A nebo i v negativní, že se zajímám pro to, abych někoho mohl lépe pomluvit, že? Takže emoce jsou vždycky trojího typu, že kladné, záporné a neutrální. V naší hlavě to, co je nejpřísnější a co působí tak jak nějak nejvíc negativně, jsou naše vlastní soudy. My jsme sami sobě soudcem, že? Zase jsem to zhoral, zase jsem to skopal, zase se mi to nepodařilo, to jsem tomu dal, to jsem ale nešíká. Takže to je to, co je možná takové to nejvíc nejpřísnějšího, nejvíc negativního v našem přemýšlení, v našem uvažování. To znamená, že jestliže se to myšlení naše stereotypně opakuje, tak se také tím pádem opakují takové ty subjektivní pocity moje, že? A je to potom tak, že já si něco opakovaně namlouvám. A teď už záleží jenom potom na intenzitě toho namlouvání si, protože když to je moc intenzivní a moc škodlivé, tak už to je něco, co se jmenuje psychická nemoc, to už je nějaká obsese, už to je nějaká psychóza, nějaká porucha, že to je jenom potom o intenzitě. Čili ten problém našeho myšlení je těch 95% kontra těch 5%. A teď, když je z těch 95% ještě víc než polovina negativních myšlenek, no tak to musí mít nějaký dopad na moje zdraví, že? Protože pocity mě velice ovlivňují. Takže celá otázka je, proč tedy se neustále zabýváme takovými těmi negativními, mučivými myšlenkami a proč dokážeme věnovat jenom 5% opravdu takovému tomu novému, tvořivému, osvobozujícímu z té naší myšlenkové kapacity. To, že myšlení a psychika je ve vztahu ke zdraví, to nám říká pojem psychosomatické nemoci. A to je pojem, který známe. A to moje povídání není o psychosomatických nemocech, to je samostatná kapitola, ale jsou, existují, že? A říkají nám, že duševní zdraví je úzce propojeno se zdravím tělesným. Radkin Honzák, to je velice známý psychiatr a popularizátor a jeden z dalších průkopníků pozitivního myšlení. On říká, není zdravý pacient, je jenom špatně vyšetřený pacient. A říká, kdyby ti doktoři, ti moji kolegové, víc dbali a poslouchali lidová učení a lidová přísloví, tak by možná mnoho věcí vyřešili. On říká, děti, už v těch lidových přírčeních se objevuje ten vztah mezi tou psychikou a tím zdravím. Takže například nemůžu spolknout to, co mi řekl. Tam se vždycky říkal, to už naše babičky tak říkali, že to je taková ta vdova moudrost. Nebo obrací se mi z toho žaludek, že? Z toho, jak on se chová, jak on jedná. Z toho by se člověk potento, že? Nebo zastavilo se mi srdce, zlomilo mi to srdce, nebo zlomil mi srdce, stuhla mi krev v žilách, praskne mi stopala.
Jo, čili on tak žartovně říká, už v těch úslovích, která běžně používáme, už se ukazuje ten vztah toho zdraví a toho, co žijeme, jo? To, o čem přemýšlíme, čím jsme sycení, čím se živíme sami myšlenkově, psychicky. Psychosomatických nemocí je celá dlouhá řada a ten seznam psychosomatických onemocnění se neustále rozšiřuje. A dneska se mi zdá, že už každá nemoc je psychosomatická. Protože to není o tom, tak jsem jenom takový přehled, co všechno tam může patřit, že to jsou kožní potíže, dýchací potíže, potíže ze zažívání, bolesti na hrudi, palení žáhy, různá nachlazení, výrozy. To všechno má, může mít původ ve stavu nepsychiky, nebo stav nepsychiky pak je takový, že tu nemoc nechá rozvinout, že ona se rozvine, manifestuje snadno v mém organizmu. Ale existuje i opačná vazba, samozřejmě fyzické zdraví ovlivňuje duševní stavy, že když jsem v pohodě, nic mě nebolí, nic mi není, no tak mám blízko k radosti, pohodě, ale zase, když jsem nachlazený, mám horečku, tak říkáme, po mě nic není, že? To znamená, že i ten, to, jak uvažuji, jak myslím, není nic moc. Tak, co teda teď s tím? Jak to myšlení nějak dostat do toho stavu? Lze myšlenky a pak ty následně vznikající pocity nějak kontrolovat, nebo to nejde kontrolovat? Co byste řekli? Můžete za to, že vás něco napadne? Já si kolikrát jsem si řekl, jak by mohla napadnout taková blbost. Udělal vše nám, že nás všelico napadá, jak mě to mohlo napadnout. Čili to, že mě něco napadne, že tady nějaká myšlenka přiletne, to je jedna věc. Ale zase se utečeme k lidovým moudrostem, která jedna z nich říká, že nemůžeme zabránit ptákům, aby přeletli nad naší hlavou. Ale teď to dopověste. Jak to je dál? Ale můžeme zabránit, aby si hnízdo na naší hlavě. Aby si na té naší hlavě udělali hnízdo, v tom už jim zabránit můžeme. Že? A to je celé to tajemství. Čili nemůžeme zabránit ptákům, aby přelétli nad naší hlavou, ale už jim můžeme zabránit, aby si neudělali na té naší hlavě hnízdo. A to je podstata toho v podstatě, o čem to, jaké je východisko z toho, a jak můžeme to naše myšlení usměrňovat. Pocity tady budou přicházet, emoce nás budou, že, někdy s námi lomcovat, ale záleží jenom na nás, jakým budeme dávat význam a kolik času a pozornosti tomu budeme věnovat. Protože my máme svobodu rozhodování, jak a o čem budeme přemýšlet. Mě to napadne, ale já to nemusím rozvíjet, já to nemusím rozmazávat, já to nemusím rozpitvávat, já to nemusím kolem sebe všechno, co mě napadlo, roztrubovat a tak to nějak ještě ten muž v ráně otáčet, když to je teda nějaká hloupost, když to je něco špatného, negativního. Čili ta otázka zní, čemu a jak dlouho v mé mysli věnuju pozornost? Čím tu mysl naplňujeme, čím ji plníme? Že? Protože výběr pozitivních námětů a myšlení na pozitivní věci přináší pak i pozitivní emoce. A vždycky bych měl vědět, že jsou věci, které ovlivnit nemohu. Myšlení, co se týká mého myšlení, a které ovlivnit mohu. Protože když prožiju nějakou křivdu, nějakou nespravedlnost, tak to vždycky ve mně vyvolá emoci hněvu. To je normální, to je přirozené, že? Když mi někdo ubližuje, no tak já přece nemohu
zůstat lhostejným a chladným, protože na to ty emoce máme, abychom vyjádřili nespokojenost nebo hněv, nebo že se nám děje křivda. To samé, když jsem nějak v nebezpečí nebo ohrožení, tak jasné, že se dostaví emoce strachu, obav. Ale v tom mém myšlení mohu ovlivňovat a určovat to vnitřní nastavení té mysli. Na co se budu zaměřovat? Na co se bude orientovat? V jakém světě chci vlastně žít? A také vždycky, v každé situaci mohu vidět možnosti. Nebo si mohu vybavit určité minulé zkušenosti. Mám strach ze zubaře, samozřejmě, to je úplně normální, že ještě když sedím v té čekárně a tam se ta vrtačka ozývá tím svým zvukem, takovou tou svojí fistulkou, že, tak to se neslyší, to se neposlouchá dobře. Ale co si v té chvíli mohu uvědomit? No, že už jsem to několikrát zažil, protože tam nejsem poprvé, a že vždycky, když už mě to opravdu bolelo, tak ten zubař přestal. Tím se vždycky utěšuju, že mám hodnou zubařku. Vždycky, když už to bolí, tak ona přestane a řekne, vypláchněte si. Takže mohu vidět ty možnosti v té situaci, že? Nebo mohu opravdu říct, no tak nechci uvažovat, tak dál nebudu přemýšlet, že? Poznal jsem, že mi to neprospívá, že to není pro mě dobré. Prostě zastavit to, stop. A protože jsme v modlitebně, tak si to neodpustím, abych tady nepřečetl něco z Bible. Apoštol Pavel, velký křesťanský misionář, ten, který rozšíří v křesťanství a vlastně ty Ježíšovy myšlenky tak nějak přepracoval do toho, čemu bychom mohli říct věrouka, čili pro křesťany a pro historii křesťanství nepostradatelný člověk, psal ty svoje epištoly a v jedné z nich napsal, bez termínu pozitivní psychologie a salutogenní a podobné, napsal. Konečně, bratři, přemýšlejte o všem, co je pravdivé, čestné, spravedlivé, čisté, cokoliv jeho mne lásky, co má dobrou pověst, co se považuje za ctnost a co sklízí pochvalu. Jakoby říkal, přeneste to těžiště vašeho uvažování na ty pěkné, pozitivní věci, na ty hodnotné věci. To, co vám prospívá, to, co vás dělá zdravější, že dneska bychom řekli. Takže předběhl dobu o 2000 let. Takový ten pozitivní přístup v našem myšlení, to není o předstírání, že se cítím dobře, když to není dobré. Jo, to není popírání těch emocí, ať už se jedná o smutek, nebo vztek, nebo nějakou bolest, ale je to takový proces, a když jde o proces, tak je to vždycky něco, co je třeba si tak trochu osvojit, co je třeba se naučit. Ty nepříjemné pocity prožít, a to jsou ty, o kterých jsem říkal a mluvím, že to nemůžeme ovlivnit. To je to, co mě napadne, co přijde, co mě přepadne, co mě zaskočí. A někdy se divíme, co všechno cítíme v sobě. Čili prožít to, ale nechat to odejít a uvolnit místo pro ty pozitivní podněty, pro ty možnosti, to, co už ovlivnit mohu. Které to jsou? A teď bych si dovolil přinést určitý přehled, určitý výčet těch témat té pozitivní psychologie. To, co působí v našem myšlení takovým a na náš organismus pozitivním, kladným, uzdravujícím způsobem z našeho myšlení. Čili teď to bude o těch pozitivních stavech myslí. A protože nemám hodinky, tak jenom takové, kolik máme času? Tomu se říká zaujatost. Já jsem zaujatý vámi a sám sebou. Přemýšlím, že tady jsou hodiny. Takže
každý ten stav mysli, který tady promítnu, který uvidíte červeně, by vydal námět na samostatnou přednášku, na samostatné setkání. Protože jsou nejhodnotnější projevy naší lidskosti, našeho myšlení, a tak si to teď budeme opečovávat a pěstovat. Začneme optimismem. Co to je optimismus? Lahev je z poloviny plná nebo z poloviny prázdná? No, optimista to vidí tak a pesimista to vidí jinak, že optimista z poloviny plná, pesimista z poloviny prázdná. Čili optimismus je schopnost vidět věci z lepší stránky. Albert Schweitzer, známý humanista, teolog, misionář, hudebník, řekl: moje poznání je pesimistické. To znamená, že moje poznání, to, co poznávám, to, co vnímám, když se dívám kolem sebe, tak pesimistické. Ale moje chtění a moje naděje jsou optimistické. Jo, čili ten podnět je nějaký, ale moje odpověď je jiná. Životní pohoda, prosím vás, to není, že se zabořím do křesla a vyložím nohy na stůl a řeknu si, tak teď je pohodička, protože taková pohoda zpravidla vždycky dříve nebo později skončí. Ale mluvíme úplně jiného typu pohody a to je to, co bychom mohli nazvat vyváženost, rovnováha, vyvažování, vybalancování v životě hodnot. Náš život se skládá z několika oblastí. Já jsem tatínek, jsem zaměstnanec, mám nějaké koníčky, také si potřebuji odpočinout a ještě chci být nějak užitečný, tak jsem dobrovolník, že dejme tomu v ADŘE. Jde o to, aby všechny ty složky mého života byly ve vzájemném poměru. Abych, protože dejme tomu, jsem rád, se rád vypovídám s babičkama, abych nezanedbával rodinu. A zase můj koníček asi by neměl být na úkor mé práce, že? Protože ta práce má svůj důležitost, svůj význam, živí mě nebo rodinu. Čili je to o takové harmonii všech těch prvků toho mého života. A samozřejmě já si to tak bych měl jakoby přehlednout a spočítat, co čemu budu věnovat, co si zaslouží více pozornosti a času, co méně. Tím se myslí životní pohoda, vyváženost, jakýsi balans. Křesťanští mniši kolem 5. a 6. století měli heslo ora et labora. To znamená modli se a pracuj. Oni zjistili, že oni jsou sice duchovní mniši, ale že nemohou se pořád modlit 24 hodin denně, protože by zemřeli hladem, takže v těch klášterech musí něco vypěstovat, že se jim tam musí něco urodit. Ale zase, že ten život není o tom, že budou dřít jak koně, ale že jsou to duchovní bytosti, že každý člověk z nás je určitá duchovní bytost, že to musí být v jakémsi balancu, v jakémsi poměru, to modlí se duchovní a pracují to fyzické. Čili jo, to je takové jednoduché dělení, modli se a pracuj. Jinak řečeno, dávat hodnota v mém životě správný význam. To je to, co promítnu, to je pro mě zlatý trojlístek pozitivních stavů myslí. To bychom si zvlášť měli pěstovat a opečovávat. A první z nich je naděje. Naděje se dívá do budoucna bez obav, že naděje. Václav Havel řekl, naděje je stav ducha, který dává smysl našemu životu. A symbol pro naděje je kotva. A to je velice moudrý symbol, protože když námořníci spustí kotvu, aby tu loď ukotvili, aby ji třídy někde nezahnal, kde nechtějí, tak vědí, že je strašně důležité, nejenom, že tu kotvu spustí, ale taky do čeho se ta kotva zasekne.
To je, do čeho zasekávám tu kotvu té mé naděje? Je to jenom o takových zbožných přáních. Jo, například, no snad nám ta dovolená neproprší jako loni, že? Nebo doufám, že když už jdu na ty hříby, že se nevrátím s prasným košíkem. No, čili to jsou taková naše očekávání, prostě takové to. Jeden můj známý je takový zapalený typář a sportkář a saskař. A on říká, prostě proč hraješ tu sportku po furt? A on mi říká, mám tak rád tu naději. Jaká je matematická možnost, že vyhrajete první cenu ve sportce? Je to 1:6:49. Jo, to je to číslo, nevím, kolik je 6:49, ale to je to ku jedné. Čili je to samozřejmě, ale my máme rádi naději, že tak saskové kanceláře žijou velice dobře z té naší naděje. Čili má-li jít o opravdovou naději, tak jí třeba zaseknout do něčeho, co mě přesahuje, co je větší, hodnotnější, trvalejší než já a moje existence. Tolik naději. Další velice pozitivní stav mysli, a to je to, co nás dělá zdravějšími lidmi. Všechno z toho, co si jmenujeme, nás dělá zdravějšími lidmi. Je to pozitivní, velice, on to nabízí tady a doporučuju, je vděčnost. Vděčnost, to je taková hodnota nebo taková vlastnost, že nebere hodnoty jako samozřejmost. Žijeme ve velice nevděčném světě a to je proč? No, protože se všechno považuje za samozřejmost. A reklama je tak sestavená, že to v nás posiluje. Já mám na to nárok, ty máš na to právo. Když ji miluješ, není co řešit. Jo? Čili ty máš na to právo, ty máš na to nárok, prostě chtěj to. No, a samozřejmě, když mám na něco právo a nárok, no, tak proč bych za to děkoval, že? To, co žijeme, to, co jsme a to, co máme, to není samozřejmě. Že to poznáváme, celý život jsem ráno vyskočil z postele, jako takový prostě, že, mladěk a hura do života. Ale jednou se stalo, že jsem se podíval na veliké stavbě. Ve Zlíně jsme stavěli domov s pečovatelskou službou, církevní zborovi. Přivezli auto cementu pytlovaného a bylo to třeba rychle schovat a pršelo. Je, tak já jsem se do toho taky zapojil, když jsem tam neměl pracovat manuálně a trochu mi přitom smokly záda. Nic, dobré, v pohodě, lehl jsem, akorát když jsem ráno chtěl vstát, tak teď to nešlo. Že? Najednou to nejde. A celý život jste to úplně bez přemýšlení dělali. Čili věci nejsou samozřejmé, hodnoty, které žijeme, které máme k dispozici, nejsou samozřejmé. A uvědomovat si, prožívat to, to je ta vděčnost. Radí se velice, z toho vyplývá, odborníci radí, když chcete pěstovat a rozvíjet tu vděčnost, dělejte si takové cvičení, že se snažte najít každý den 3 důvody k vděčnosti. 3 důvody k vděčnosti každý den. Přemýšlejte, za co ten den můžete být vděční. Zkuste to trénovat. Přijdete k zajímavým výsledkům a závěrům. No a další je důvěra, to je schopnost spoléhat. Náš život je neustále založený na důvěře, aniž si to uvědomujeme, prosím vás. Úplně samozřejmě důvěřujeme, že lékárník přečte ten doktorský škrabopis na tom receptu a nenamíchá mi jedna krysi do toho léku, který potřebuji. A to je tak samozřejmě, že my o tom nepřemýšlíme, že sednu do autobusu nebo ve vlaku. Já někdy si říkám, jak ti lidé mohou v tom vlaku spát?
klidně, že cestující se rozvali na sedadlo, opřesli hlavu, přikryje se kabátem a spí. Ten vlak, prosím vás, se řítí do tmy přes ty výhybky. Není třeba trnout, jestli to je dobře nastavené, jestli ten strojvůdce není opilý, jestli se dobře vyspal. Život je opravdu založený na důvěře a aniž si to uvědomíme, je to pro nás samozřejmá věc. Je to schopnost spoléhat. Navíc ještě chytrý pán psycholog Erik Erikson, každý žák psychologie ho zná, rozdělil život člověka do 8 etap, 8 běhů života, on to říká. A on to ohromně formuloval, to, že vždycky každá ta etapa života je výzva nějaká a že člověk to musí zvládnout a když to nezvládne, co ho čeká. Takže on kojenecký věk nazývá důvěra proti nedůvěře. A říká, to je to první, co si člověk musí osvojit, když přijde na svět. Že se musí naučit důvěřovat mamince, že musí si osahat to, čemu může důvěřovat. A když si to kojenec nebo v prvních měsících, v prvních letech života člověk neosvojí, tak celý život potom následující bude mít těžké problémy. A z takových lidí, kteří tu první etapu života neprožili správně, pak jsou recidivisté, kriminálníci a různě postižení mentálně a psychicky lidé. Čili je to úplně to první, co se člověk musí naučit. Umět naučit se důvěřovat, spolehat. Další takovou velice potřebným stavem myslí je seberozvoj, to je touha poznávat se, rozvíjet, růst. V podstatě to je taková zdravá nespokojenost a vyžaduje to, že mám určitý program, ale nejsem otrokem toho programu. Je to takové dobrovolné, mě to vyhovuje, já jsem si to stanovil, ale je to určitá prostě v každém zase věku života nechci ustrnout tam, kde jsem na tom stavu, ale chci se nějakým způsobem rozvinout, něco mnoho poznat, něco objevit, něco prožít ještě. A to je další velice zdravý tvorný prvek v našem myšlení. S tím je spojena cíle vědomost, schopnost klást si cíle určité, pak je to vnímaná osobní zdatnost, to znamená, že znám a využívám své schopnosti, ale také znám i své handicapy. To, v čem jsem dobrý a v čem nejsem dobrý. A tady je důležitá určitá zpětná vazba, že mi ti druzí v tom pomohou. Jo? Že ti druzí kolikrát ocení na mě něco, že a to ani si neuvědomují, ale ti druzí řeknou, ty, v tom bys měl pokračovat, v tom jsi fakt dobrý, na tom pracuji. Jo? Že ti druzí mě upozorňují na to, v čem jsem dobrý, v čem jsem silný, v čem jsou ty moje silné stránky, moje schopnosti. Další je tvořivost. My jsme přirozeně kreativní. No, to je vlastnost, která nám je daná, ale samozřejmě styl života, jak žijeme, kolikrát tu kreativitu ubíjí. Že? To je dobrý, co by se snažil, jo? Ale v nás to je a potřebujeme to. Kdyby bylo víc času, tak bych vám vypravil příběh Aleksandr Solženicin prostě napsal knihu, novelu Jeden den Ivana Denisoviče. Je to příběh z Gulagu. Za nepředstavitelných podmínkách ve 40-stupňovém mrazu bez nějaké mechanizace musí ti vězni, ti muklové postavit něco. A ten Ivan Denisovič, on popisuje jeho den od rana do večera, jak teda v tom mrazu nejdřív vstál, jak se umyl, jak potom pracoval, jak si tam rozmíchal v nějakých neckách maltu, kousek té zdi vyzdil, jo, a vrcholí to, jak úplně pozdě večer, tak odhlédl od toho a řekl si, pěkně jsme to postavili. Jo, že i přes ty hrozné podmínky, ve kterých žil, ten pocit té tvořivosti, že se mu něco podařilo, že něco pěkně udělal, že to tam bylo.
tak to trochu zrychlíme. Je to o tom, jak zlepšit ten svět, svůj život. Jo? Další velice potřebný zdravotvorný prvek je sebeovládání. Není to zase potlačování emocí, ale je jich správné, přiměřené vyjádření. Dále je to životní moudrost, to je víc než inteligence, není to inteligence, to ještě něco jiného, je to schopnost vést optimální život v daných podmínkách, které mám. Takže musíme to zrychlit. Proč myslet pozitivně? Pozitivní myšlení je spojeno s nižším stresem a to se projevuje zase na našem zdraví, nižší krevní tlak, lepší imunitní systém. To jsou výsledky určitých výzkumů, já tady se neodkazuji na ty výzkumy, kdo, kdy, v jaké nemocnici, v jakém zařízení, v kterém roce to vyzkoumal, ale takovou jsem udělal svodku. Vyšší produktivita celkově. Když věříme, že máme schopnost, že můžeme dosáhnout svůj cíl, jsme motivovanější, produktivnější, čili to pozitivní myšlení nám pomáhá překonávat překážky, řešit problémy. Samozřejmě, že jsou lepší vztahy. Když myslím pozitivně, jsem optimista, jsem člověk naděje, mám určité cíle, že? Tak to samozřejmě lidé vidí a jsem pro ty ostatní atraktivní, přitažlivý. Že? Vždycky člověk žije radši s optimistou, než s nějakým škarohlídem. A podporuje to moji sebedůvěru, posiluje mě to a to se rozhoduje na mých životních rozhodnutích. A teď tomu nechceme věnovat moc pozornosti, protože jsme si řekli, že negativní budeme věnovat méně, ale přece jenom musím uvést takový smutný čtyřlístek, který je opakem těch všech těch pozitivních stavů myslí. Tak se připravte. A nebo jestli chcete, tak zavřete oči a zazpěte si uši, přeskočíte. Ale přece jenom pro takovou vyváženost jsem si řekl, že to tady. To, co v naší hlavě, v našem myšlení, v našem způsobu myšlení, velice poškozuje naše zdraví. Vždycky jenom takový jeden výzkum jsem uvedl. Na prvním místě stres. Byl to národní výzkum ve Spojených státech, to znamená, že bylo zapojeno všechny státy, velký vzorek lidí, 96 tisíc ovdovělých vdovců a zjistilo se, že jejich úmrtnost je a odchod nejbližšího partnera jeden z největších stresorů. A zjistilo se, že v prvním týdnu po smutné události u nich je úmrtnost dvakrát vyšší než v průměru. Narušené vztahy. Když člověk žije v konfliktních vztazích, narušených vztazích, tak zase to jsou jména dvou lékařů, kteří to zjišťovali a zjistili, že míra pooperační rehabilitace se zkrátí až v průměru o 1,5 dne, když ten pacient je navštěvovaný, nejbližší o něho projevují zájem, přijdou za ním, podporují ho, tak rehabilitace nemocniční, 1,5 dne kratší. Osamělost. Zase výzkumník lékař zjistil, to je jeho výzkum, že pacienti, pokud měli srdeční onemocnění a byli ještě navíc společensky izolováni, to znamená osamělí, takže u nich se projevovala 4x větší úmrtnost než u normálního vzorku lidí se srdečním onemocněním. No a pak deprese, že různého typu. Projevilo se, že opravdu to je dominantní předchůdce srdečních onemocnění. Už opravdu končíme. V tom zápase o pozitivní myšlení máme jednoho velkého pomocníka a s tím skončím. A který to je pomocník, co byste řekli, co nám v tom může pomáhat, když se chceme dostat do takového pozitivního módu. No, to je ten mód. Jo, ta radost, ten optimistický projev. To jsou ty projevy pořád, to jsou ty, ale pomáhá nám v tom pohyb.
už staří Řekové věděli, že cvičení činí mysl jasnější. Aristoteles založil peripatetickou školu. To znamená, že žáci, učitelé se procházeli. A znáte ten film Malečku, podejte mi pero, jak tam zkouší toho jednoho, že ti žáci mu říkají, on u toho musí chodit, on u toho musí chodit. Takže to je o tom, že? Římané také znali procházející se učence, myslitele, čili pohyb velice napomáhá myšlení a také i pozitivnímu myšlení. Zase souhrn všech možných výzkumů a pozorování. Fyzická aktivita zlepšuje průběh depresivních stavů, celkovou mentalitu lidského osobnosti. Protože pohyb má takový vliv, že vyplavují se hormony, hormony štěstí, hypofyza lépe produkuje svoje produkty, beta-endorfiny, dopamin, serotonin. Mozek je lépe zasoben kyslíkem, živinami, zvyšuje se nám přechodně teplota a orgány jsou v lepší kondici. To všechno vede k tomu, že je nám lépe, že se cítíme lépe, takže vám děkuji za pozornost a loučím se s obrázkem tohoto sportovce. Nemusíme tak intenzivně, ale pohyb by měl být součástí našeho života, protože má vliv na naše myšlení pozitivní a pozitivní myšlení má vliv na naše zdraví. Takže děkuji za pozornost a mysleme pozitivně, pěkně a pěstujme si ty nejkrásnější projevy pozitivního myšlení. Láska, radost, štěstí, naděje, důvěra, vděčnost a všechno to ostatní, co jsem jmenoval. Mějte se moc hezky, někdy se těším na sledování. Děkujeme moc. Já vám děkuji taky, že jste nám důvěřovali, že učili jsme se taky o důvěře, že jste důvěřovali i mi, že vás provedu hezky tady tím programem, když jsem seděl a poslouchal jsem, jako i vy jste poslouchali. A samozřejmě získali jste i naději, že nejenom, že se sejdeme příště, ale dovedete si představit tu úžasnou naději, kterou teďka máte, že vy jako teďka tady jste převážně ženy, že přijdete domů a tam už je nachystaná večeře. Manžel zapalil svíčkou a řekl, už na tebe čekám, pojď jenom dál. Takže my jsme se učili o naději a samozřejmě musíme říct reálně. Že jo? Tak všichni reálně víme, že chlap se tím nezmění, že muž zůstane vždycky jaký? No stejný, naprosto stejný. Takže když přijdete domů, nebo vlastně už já, že já, když přijdu domů, tak jsem si uvědomil, že manželka mi řekne, no a co jsi se dozvěděl, tak já můžu říct, no já jsem dneska důležitou věc poznal, že když mi kolikrát řekneš, že nemyslím, tak 60 tisíc myšlenek, 60 tisíc myšlenek denně vyprodukuje můj mozek, jo, takže to jsou optimistické věci. Takže děkujeme Gustavovi, jsme rádi, že také i Karel nás tady pěkně uvedl do toho všeho a já si myslím, že co se týče naděje a budoucnosti, abychom nezakončili jako přímo tím, co čekáme, co je před námi, ale ukončili to ochutnávkou, tak než přijde ta ochutnávka, než Anička tady přijde, tak já bych poprosil Alenku, aby nám řekla něco, co nás čeká do budoucna.